Lidi, první vlog s novou kamerou. Takže doufám, chápete, že mám trošku obavy, aby se mi jednak všechno vyšlo na tu kartu. Protože samozřejmě, čím jsou videa větší, tím jsou větší, čím jsou kladnější, tím jsou větší. Plus taky celá ta kamera je trošku větší na celý převoz i s tím mikrofonem a celou tašku na ní mám. No a zapomněla jsem si tripod, takže to bude takhle prostě debilně sedět. Dneska jedu na focení za Pavlem do Kolína a taková, já jsem si říkala, neudělat vám jenom prostě jakoby vlog jako behind the scenes, ale udělat vám trošku behind the scenes i z toho pohledu, abyste viděli, jak se ty fotky upravujou, jak moc se třeba upravujou, protože vím, že třeba spousta fotografů dělá jako hodně, až jako hodně retušovaný na mě. Pavel právě je jeden z těch, který naopak se s tím play s každým detailem a to je to, co bych vám dneska taky chtěla ukázat, jak vypadají ty fotky i v originále, prostě přiblížíme to, ukážeme vám úplně každý detail a ukážeme vám takovou jako postprodukci, jak to vypadá originální a jak moc se to upravuje. Současně bych vám chtěla udělat Q&A na Instagramu, takže teďka opět otvírám Instagram a zase vybereme pár vašich otázek, no a v závěru vám je tady takhle zahrnu. Je to tam, budu se snažit neplácat baterku na nesmysly a pak mám sebou jako nabíječku, kdyby náhodou se to vybilo a mám sebou asi 3 paměťové karty, protože prostě ty videa jsou větší. Jedem. Možná jo. Tak jo, jsme na místě. Galsary, druhý Galsary. Tamhle, Richmove, nedělej na mě, nerozptyluj mě. Richmove, a pak ještě Super Eyes jdeme fotit a Swimmies. Let's do it. Ale to je fakt tady taky jako červený máš. Tady jsem zase bílá. Tady vy. A takže je špatně nastavený foták. Je tak. Budeš mě tomu se hodně naučit ještě. Jedna z oblíbených. Origoš, jak to bylo z fotáku, po základní úpravě a po finální úpravě. Tu finální úpravu opět bude lepší ukázat v plné velikosti. Jo. To je třeba odstraněný nějaký odlesk, to bych řekl, že to bude asi na zubech něco, nebo takhle. Jo, je to v té pusově něco. No, to jsou takové maličkosti, kterých si prostě lidi nevšimnou, ale... Úplně zase. Jsi na ně vysazený. Trošku do ledě, než je tady do stín. To asi na té kameře ani nebude vidět, ale tam dole je jemně pod stín, ale to je trošku projetý nožičky a takhle. Jo, a tahle ta je prostě klasika. Jo, tady taky i vlastně člověk by řekl, že na téhle fotce už je to teda otočený, takže není úplně, je to neupravená fotka, jo, jenom otočená, aby se to dalo právě porovnávat s finální verzí. A jako ono člověk by řekl, že na ní není co upravovat, ale stejně, tohle je neupravený. Aha. A tohle je upravený, mírný prosvícení těch vlasů, mírný zdůraznění tady ty texturky na těch zádech. A tohle pak samozřejmě finální verze, ty si ještě odretušovaly ty další věci. A samozřejmě opět ta retuš byla dělána sice jemně, ale byla dělána všude. Hlavně na rameno je to tady znát. Jo, je to mám nějakých jizev, odstranění nějakých věcí a tak dále a tak dále. To je vlastně dělaný ručně. Kompletně ručně. To jsem chtěla říct, že ty to jako děláš ručně. Tady jak je origoš, po základním odstínu a finále. Když se podíváš,
jemná, jo. Ale důkladná, jde to úplně všude. Jo. To fakt ručně toho. To bylo takhle, to bylo z foťáku, tohle mm-hmm. po té úpravě. Jo? A krom toho, že tady hnutý nějakýma hyblatama, ty nemá smysl řešit, tak třeba tady jsou pak, jak jsou štětce. Tady je třeba ručně nastavený první štětec, který v téhle chvíli vlastně se stará o, to je zesvětlovací štětec, jak na to koukám, další zesvětlovací štětec. Hmm. To už není úprava, to je záchrana, ale opět se tady dá takhle vytáhnout. Tady to je stmelovací štětec pozadí, vytahovací štětec z toho té podprsenky. Trošku plave, když takhle řeknu. Jak všichni stichli, ne, už ji zvedne kamera. Máme hotovo a já bych vám jenom... Pojď. Já bych vám někoho ukázat, kdo mě tady dneska celý den fotil a všechny ty fotky na Instagramu, co vlastně budou drtě většina, kromě těch brejlí. Tak to, tak bylo od tebe. Mm-hmm. Takže já ti moc děkuju. Je to Žačka Pavla. Mm-hmm. Představí se vám, dáš mi Instagram, když tak? Jo, dám ti Instagram. Napíšeme ti Děkuju, šikovná fakt. Děkuji. Hotovo, dotočeno v autě, na cestě domů, 18:10 momentálně, dokud je ještě trošku světlo. No, tak vzhledem k tomu, že je tady takový střih a jsme zase v pohodlí našeho gauče, tak vám asi dlužím takový trošku vysvětlení. Točila jsem asi půl hodiny nebo 20 minut v tom autě ty otázky a odpovědi a jednak strašně mě štvalo, že ten mikrofon tam jakoby narážel do toho vršku čelního okna toho auta, takže jednak zvuky z toho mikrofonu, druhý, editovala jsem to včera a prostě to světlo a celý to, ta kvalita toho videa a všechno, ne, prostě špatně a tohle já vydávat nechci, takže hold, sednout a přeříkat otázky, které jsem tam zmiňovala a přeříkat je v nějakém trošku kvalitnějším provedení. Nechci to dělat nějak zbytečně dlouhý, jsou to opravdu tak asi 3-4 otázky, ale znáte mě, víte, jak se umím rozkecat a jedna věc, druhá věc, že opět u nás rekonstrukce pokračují. Tentokrát obyt ještě níž, takže přímo nad náma a můžu vám říct určitý časový horizonty průběhu dne. I kdybych natáčela na stavbě, přímo na stavbě, tak mě líp uslyšíte než tady. Tudíž je docela možný, že i některé povídací videa, kde budu potřeba něco říct, budou natáčený z auta za dne, když bude lepší světlo. Jdeme na ty otázky. Často jste se docela, to je hezký, že jste se často ptali na Vánoce, jestli se na ně těším, co jsem si přála k Ježíšku a tak. Pojďme si popovídat o Vánocích, takže na Vánoce já se úplně neskutečně těším, mám je strašně ráda, mám strašně ráda tu atmosféru, tu celou náladu, co vlastně sebou Vánoce nesou, všechny Ježíšmarja pohádky, takový to ležení u gauče, cukroví. Někdy mi vyjde i trénink, takže většinou dělám i vánoční trénink, že přímo na Vánoce jdu na trénink, většinou jsem právě u mamky, takže netrénuju tady u nás a na celý tady ten čas já se už hrozně těším. Co jsem si přála? No tam je to takový horší a nedávno jsme to řešili i s mým Michalem, že už chceme začít teď, už oba řešíme vánoční dárky. A tak jsme si jako říkali, co bychom si jeden i ten druhý přál a já furt nějak chudák mu nemůžu chudákovi dát vůbec jako tip, protože já mám pocit, že já mám úplně všechno. A ať to bude znít jakkoliv kliše nebo jakkoliv divně ve 23 letech, já myslím, že všechno, co bych si mohla přát, co je pro mě prostě důležitý, tak tady v tom životě mám. Ať je to rodina, ať je to nějaký zázemí, střecha nad hlavou, jídlo, možnost dělat to, co miluju, to, co mě baví, tak já prostě tohle všechno mám. A nějaký ty materialistické věci, já osobně třeba prostě, já jsem možná zvláštní přítelkyně, zvláštní holka, ale já prostě nechci, aby můj přítel utrácel tisíce, desetitisíce za nějaký drahý designový kabelky nebo nějaký takový prostě drahý věci, co vím, že si většinou holky přejou. Neříkám, že žádný designový věci takhle nemám, ale mám jednu velkou kabelku, jednu malou kabelku a jednu peněženku a vím, že mi to vydrží prostě hrozně dlouho, vím, že je to kvalitní, je to černý, béžový, hodí si to ke všemu a to mě naprosto stačí. Nechci, aby on nebo vůbec jako někdo z rodiny takhle utrácel tolik peněz. Většinou je pravda, že takový nějaký třeba dražší věci nebo větší investice jako třeba foťáky a podobně, tak prostě si kupuju sama, chci si na to sama vydělat, chci si to sama prostě zasloužit, sama koupit. A je pravda, že s těma dárkama je to u mě prostě takový, hlavně teďka jako takový těžký, protože jak říkám všechno, co chci, tak si koupím sama a
I don't know. Takže chudák můj Michal taky moc neví, takže pravděpodobně to vyřešíme vždycky. Většinou často to řešíme jako bižuterii, na kterou on má teda fantastický vkus, to jako na chlapa, to musím fakt říct. Takže to asi vyřešíme tak, ale jako vyloženě přání k Ježíšku já tady asi nemám. A s mamkou nebo tak s rodičem a s příbuznictvem to většinou řešíme i třeba nějakým oblečením, že si třeba vyberu nebo si to sama koupím a já vím, že jako překvapení, no překvapení, ale je to takový lepší, než si dávat jako věci, které byste třeba nevyužili nebo které by se vám třeba nelíbily nebo vám neseděly, myslím si, že to není vůbec špatný. A s Michalem tak si většinou dáváme nějaký takovýhle klasický dárky, buď si řeknem, a nebo si dáváme budget. To je taky myslím docela dobrý tip. Je prostě dát si budget a toho se tak nějak držet. Jakou používáš kosmetiku? Tak pokud jde o dekorativku, tak tam já mám, tím, že jsem byla v Macu, tak mám i dost věcí pořád od Macu, protože si myslím, že to je skvělá značka na dekorativku. Pak teďka mám hrozně oblíbený i make-up od Bourjois, ten úplně jako, hrozně bych chtěla udělat make-up video, nebo nějaký, takový jako začít dělat nějaký takový jako tutoriál, něco takový, ale tím, koho sleduju, prostě je to Jeffree Star, Carly Bible a takovýhle lidi, tak já mám asi hrozně nastavenou laťku toho, jak by to mělo vypadat a bojím se, že bych v tom obrovském rybníku těch ryb make-up artistů a nějaký to byla prostě nějaká maličká trapná rybička a neměla bych vám třeba tolik co předat jako oni. Takže to je takový můj osobní pocit. Hrozně bych chtěla, ale na druhou stranu je to takový jako pomoc, asi radši ne. S tímhle uvidíme, ten make-up mám hrozně ráda od Bourjois, pak mám taky nějaký od Lancome, ty byly taky fajn, MAC. A ještě NYX, vím, že tam nějaký mám. Obecně u mě, co se týče dekorativky, hodně najdete takové věci, jako jsou v Sephoře, jako třeba Urban Decay nebo Make Up Forever a tady. Samozřejmě i něco prostě z drogerky, protože myslím si, že drogerka nemá vždycky jako nějaké jako špatné věci a když to fakt jako vytipujete a zkoušíte, tak prostě tam můžete najít fakt dobré věci. Co se týče péče, tak tady chci říct, že já mám suchou a takovou citlivější pleť, takže já si na tady to musím dávat dost jako pozor. A já osobně mám nejradši odličování a odličovací mlíka, nějaký čistící emulze a tak, mám nejradši La Roche-Posay z lékárny a pak Karel Hádek, tam mám nejradši pleťový vody a ještě krémy, jak oční, tak normálně na večer. Což já vím, že je značka, kterou asi většina z vás nezná, o tom chci mluvit v jednom z dalších videí, ale já fakt na tady to nedám dopustit a miluju tu značku úplně neskutečně. Tak a poslední otázka, protože jednak nám už tady rekonstrukce začínají. A druhá, nechci, aby to video bylo dlouhý, má už teďka nějakou 9 minut a půl, tak nějak. Takže to chci tady trošku zkrátit. Poslední otázka. Jsi spokojená s tím, jakou máš momentálně formu? Pěkný den i tobě. A hele, upřímně, já když jsme dělali tady to natáčení, nebo tady to jakoby focení v tu sobotu, a já jsem se vlastně poprvé viděla tak nějak jako v průběhu dne, v plavkách, nějak jako napouzovaná a tak. Většinou, co si dělám kontroly formy, tak jsou právě ráno náčeno, že to není tak jako úplně jako v průběhu dne, prostě to tělo se vám v průběhu dne mění. Poprvé jsem se vlastně někde viděla v těch stejných plavkách, ve kterých jsme fotili, když jsem byla těsně po závodech, což je jako docela skok, je to ještě rozdíl nějakého půl roku. A hele, upřímně, jak jsem tady ty celý backstage záběry a tak viděla, já jsem z toho byla hrozně šťastná. Jako já jsem hrozně spokojená s tím, jak to teďka vypadá, s tím, jak se cítím, s tím, jak mi jde neustále síla nahoru, jak mi jdou neustále váhy nahoru. Kdo mě sledujete na Instagramu, jak jste viděli třeba tenhle ten příspěvek a tam já jsem říkala, že mám nejvyšší váhu za nějaký rok a čtvrt, ale pro mě je to prostě jenom jeden z údajů. Jeden z údajů, z několika údajů, který si prostě dělám vlastní reporty, sama si kontrolu formu, podle toho přidávám kalorie, podle toho prostě si řídím ty makra, podle toho si řídím nějaký výdej, tréninky a tak. A ty fotky a centimetry videa, to je pro mě prostě priorita. Ta váha je jenom jako jeden z údajů, není to žádný hlavní údaj. Tak, už teď na mě. Bliká baterka. Takže ano, já jsem se svojí formou teďka momentálně moc spokojená, mi se líbí, takový plný, měkčí formy, takže that's all. Toliko k tomuto videu, mám vás moc ráda, mějte se krásně, uvidíme se příště. Pa.